Tak zápas, to skoro je jasný, že soupeř doma domácí byl lepší, ale ten zápas se nevěděl úplně od začátku úplně. My jsme z začátku měli pár šancí, vytvořili jsme si nějaký trošku tlak, nějaké šance, ale ty jsme bohužel neproměnili a z mého pohledu jsme dostali gól na 2-0, tak se nám ta hra rozsypala a tam už jednoznačně domácí dominovali a už to byla jenom otázka skóre. No. Mrzí mi to samozřejmě, říkám, jsme klukům za stavu 2-0, říkali, že zápas není ztracený, ale tam už jsme pak neměli ani síly na zvrat. Už to byla jednoznačná záležitost. Jo, s tím že akorát souhlasí, tam měli opravdu tři perfektní šance, bezvadně tam sehráli to přečíslení 3-2. Jednou nám tam zazvonila tyčka, takže samozřejmě, že by ten zápas asi vypadal jinak, kdyby se dostali do vedení. My jsme postupem času sklidnili, zlepšili jsme tu obranou hru, pak si myslím, že už jsme soupeři domů šancí nepouštěli a tý poslední třetině jsme to konečně vyjádřili i gólově. No. Myslím, že jsme vyhráli zaslouženě, ale říkám, souhlasím s tím, že kdyby na začátku padly ty branky k nám, tak ten zápas asi byl jiný.